Nepozná se Hafáv, nepozná nikdo. Nepozná, tady je Hafáv a nudle byli dobrý, jo? Ten drápek pryč. Drápek dáme pryč, počkej, já to tak se dostali dalších občanů. Dobrý den, pánové. Víte, že dnes večer jsem na koncert skupiny Úlet? Jo, se mám prostě saláty. Nudle, jo? Hele, dvakrát si kráně takhle bude nudle, jo? A ten pes nechtěj, jo? Ten pes no, nebude ubrat, jo? Bobika, dobrá Bobika, ale dej tam polivku. Koncert skupiny Úlet bude dnes večer. Víte, koncert bude nějaký, jo? No Úlet máme Úlet Organo, Úlet celá tvé bylinky, Úlet Peps, máme, seženeme všechno, umíme Úlet Bobika, máme Úlet, no, pěkná Bobika. Bobika. No, jsi staro? Co to je Bobika? Jsi staro? Jsi staro? Jo. Nezdržuj, on tady zdržuje, já počuju nule, ti to říkám, že počuju nule. Nudle, jo, tady nebo kde je pes, jeden tam, druhé pese. Nemám nudle, no. Naše zemi nudle. Pánové, jsme Úlet večer, koncert. Máme Úlet. Máme Úlet. Máme. Úlet, pakrát Úlet, pakrát Úlet. Tady je Úlet taky, jsi 50, pane, chcete, perfektní Úlet. Pánové, asi neví, o co jde vůbec. Máme nudle. Hej, tím mám, hoj nějak, tím mám, tím mám, nudle. Nudle. Zase tady mám ten pes, já nechci ten pes, nule! Bobika. Studená Bobika! Studená Bobika! Odnes Bobika, odnes Bobika! Nechce pan Bobika, no, nechce pan Bobika! Bože, tak je to... Přijdeme jindy. Dámy a pánové, my jsme potom těm Vietnamcům vysvětlili, o co vlastně jde. A přišli jsme navštívit znovu. Jdeme do toho, jo? Tady brambor, dvakrát brambor, jo? Tady. Dobrý den. Zase tady ten... Tady trlik. My jsme přišli znovu, prosím vás, už je po koncertě skupiny Úlet. Co chceš? Viděli jste to? Co? Ten koncert skupiny Úlet. Oh. No, pěkně. Stánku na levný trička. No, mosli si pánové. No, jo. Okay. Ty jsi měl někde tu sedečku. No, máme sedečku. Uděláme Úlet. Líbil se vám koncert? Jo. Úlet, ale to je drahý Úlet. Uděláme okurky. Cibule, ulet, cibule, brambor. Brambor? No. Upečeme. Upečeme, ale dáme nudle, jo? Nudle. Ulet, máme. Něco ještě chcete ulet? Ano, líbili se vám? No, no. Písničky, líbili se. No, hrachová polivka pěkná byla. Moc. A česneková taky. Jani, zase to nesežrali, koukej. Zase nechali, to je Bobika. Bobika. Nesežrali. Takže jsme si mysleli, že tentokrát to bude lepší, ale bohužel ani teď jsme se toho moc nedozvěděli. Ten Úlet taky nebude usrát určitě. Teď vás pojímám, pane, pojďte se ještě na poličku. Slyšeli jste písničky skupiny? Já jsem slyšel už dneska takové Úlet, že jsme se sami divíme úplně. Ty to jsou komedianti, to není možný, hele. Ty bláho. Tam můžete vystříhat vy, to nevěří. No to až budu stříhat, si počurám ještě, hele. A vypni si to. Ale Bobika. Toho živýho psa na tom pekáč. Co pobalil? Cedečko ve Struhance. To by obalil cedečko to. No to už bylo stejně rozkousaný. Obalil Struhanku, naházela to tomu. No a pak je to k sežrání právě teprve.